A společně tady s Lucí jsme i spustili takové spontánní dění s názvem Leadership Forum. Prvý večer na tuto tému a s týmito ľuďmi bol v Bratislave asi pred týždňom a pol. Prešlo tam asi 150 ľudí, ďalších 50 bolo online a bola to úžasná atmosféra, hlavne tam bolo cítiť ten zámer, ktorý sme do toho večera vložili a ten bol prepojiť sa na takej osobnej, individuálnej úrovni a vytvoriť niečo ďalej, niečo spoločne. A tento istý zámer máme vlastne aj teraz, takže veríme, že toto všetko prebehne a veľmi sme sa tešili. Ja vlastne môžu říct takový krátky příběh, kdy možná někteří z vás víte, že jsem se podílel na prezidentské kampani vlastně Táně Fischerové, což jsem nechci až úplně dát tu politiku, ale je to důležitý, že když jsem byl pozvaný do volebního studia k Václavu Moravcovi, tak už jsem vůbec neřešil to, jak třeba ty volby dopadnou a co se bude dít dál, jestli tam bude Petr Karel nebo kdokoliv jiný. Tak jsem vlastně z toho studia založil facebookové události s názvem Leadership Forum Praha, Leadership Forum Bratislava, Leadership Forum Brusel. A celý se to tak jako spontánně rozjelo, že to je teprve pár týdnů a vozívají se Češi i Slováci, takový, já tomu říkám, novodobí emigranti různě po světě. Takže zdravíme do Říma Petru, zdravíme Petra do San Franciska a další lidi, kteří se na nás teďka určitě koukají online. A to jsou lidi, kteří jsou podobně ladění, jak se říká, častěji a častěji. A rádi vlastně by zorganizovali podobné setkání i napříč světem. A nebojím se to takhle říct. Už se nebojíme o tom hovoriť takto, že prepájame svet. V podstatě my všetci, lebo taký podnázov celé tyto akcie, že všetci jsme lídry. Nie je to o nás dvoch, nie je to o ľuďoch, ktorí tu sedia, ale je to o nás všetkých, čo vlastne vytvoríme a čo spoločne urobíme. Ono, proč ten název leadership? Když řeknete to slovo, tak se vám vybaví ten klasický korporátní svět. Na druhou stranu i ten korporátní svět, i ten novej svět by se navzájem měl respektovat a měl by být v rovnováze, tak tímto i děkuju Eře, že nám poskytla ten prostor a že ta akce může být v těchto nádherných, moderně vybavených prostorech, kde se všechno ovládá iPadem. Ale zároveň taky, když si zadáte třeba leadership, to slovo do Google, tak na vás vyjede ten klasický Matrix. To, co je součástí toho korporátního světa, denního světa. My jsme říkali, že tohle bychom mohli trošičku se pokusit změnit. A jak řekla Lucie, že vlastně každý z nás je lídr. Když začneme u sebe a jakože je tady hodně, hodně přátel, hodně zajímavých lidí, kteří už začali a kteří skutečně něco tvoří. A zároveň najdou tyto lídři, nebo lidé, spíš bych řekl, tak najdou ochotu více spolupracovat a spolutvořit, tak to může vést k zajímavým věcem. Taky ten jeden z najdôležitejších vecí, kterou vnímáme, je právě to offline stretnutie. Proto jsme vlastně zorganizovali všetky tyto večery. Protože vnímáme, že prvý krok k tej spolupráci je poznat se, stretnout se z očí do očí, podat si ruku a nacítit si, že s kým vlastně hovorím po tom virtuálnom svete a potom môžeme spolu vlastne tvoriť ďalšie a ďalšie veci, ktoré sa postupne špirálovito na seba nabalujú. A myslím, že už sme na úrovni také, že už sa prepájajú skupiny, že už tie individuality nejako o sebe vedia a že už sa to nabaluje takým synchronicitným spôsobom. Vlastne, kdyby jediným výstupem tohoto dnešního setkání bylo to, že tyhle ty, nebo ty úžasní lidé, kteří jsme se tady sešli a zároveň 12 panelistů nebo možná i více panelistů, kteří opravdu nejenom, že tvoří vlastní projekty, ale de facto i spojují další celé sítě a potkají se najednou na jednom místě, přičemž někteří z nich se třeba neměli šanci ještě poznat, potkat, ale svoje příjmení a jména už znají, ať už z Facebooku nebo z jiných akcí, tak to je strašně fajn a to jsme si řekli, že vlastně trošku jiný koncept, než klasické konference. V podstatě tvoríme teda společně nějaký nový model panelové diskusie, to nazvem. V Bratislavě jsme mali takovou premiéru, kde bylo 12 panelistů, 3 moderátory a všechno jsme si to nějak testovali. Myslím, že naozaj se stretli lidi, kteří se za normálních okolností nestretnou. Prostě byly tam různé sféry a snažíme se přinést taky ten celistvý pohled.
No a my už to asi dlouho nebudeme zdržovat, protože je tady čemu dát prostor, ale já řeknu zase ještě takový kratolinký příběh. Právě v Bratislavě tak byl režisér filmu Kulturně kreativních, to je vlastně i ten spouštěč, ten zdrojový kód toho všeho, proč se založil ten formát Leadership Forum. A vlastně maďarský režisér, který před více než rokem natočil ten film o kulturně kreativních lidech, kde se tak hezky z nadhledu a plošně pojmenovává od vlastně té duchovní sféry, vědecké sféry a vlastně říká se, že všichni jsme jedno. Kdybych to měl říct jednou větou, takže jsme všichni jedno, že nám to není jedno, ale všichni jsme jedno. A tak došlo k nádherné symbioze, synchronicitě, spojení, spolupráci, kdy jsme si řekli, že Maďaři, Češi a Slováci v té filozofii kulturně kreativních budeme opravdu spolupracovat tak, jako by jsme byli jedno. To znamená, i akce Leadership Fora se brzo objeví na oficiálním webu filmu o kulturně kreativních lidech. A taky to za chvilku plánujeme o mesiac taký velký Leadership Forum, který má za cíl prepojit celou Evropu. Jsme si tak pokorně, neskromně udali takýto cíl. Verím, že se k nám všetci připojíte a myslím, že jsme to mohli už odpálit. Jo, já řeknu jenom ty data, spíš prakticky, ono to tady běhá i na těch slajdech. Hned zítra je podobné Leadership Forum v centru Bruselu, kam se přihlásilo něco kolem 80 lidí, moc se tam těšíme. A to, o čem hovořila Lucia, tak je 23. dubna v aule na ČVUT, opět tady v Praze, a budou tam zástupci různých evropských zemí. Lidé, já často si zakazuju používat slovo alternativa, lidé, kteří si věnují tomu novému světu. Tak my jsme si říkali, že je zbytečný vlastně asi pouštět ten film celý. Jinak ten film o kulturně kreativních lidech najdete na YouTube, je to zhruba měsíc, co se to podařilo přeložit. Děkujeme Hance a Jiřímu Zemánkovi, který to dali dohromady. Ten film má 10 000 sledovanosti a kdo jste ho neviděl, tak se na něj určitě podívejte, stojí to za to. A aby jsme si navodili tu atmosféru, tak je připravený vlastně ten teaser na ten film, abyste věděli, o čem to celý je. Takže hezký večer.